Já jsem původně si myslel, že si naučím italsky a začal jsem se s mojí lektorkou Moniou Kamliou, jsem se začal učit italsky a pak jsem si jenom tak cvičně zkusil um, naučit se jednu scénu tak, abych rozuměl tomu, co říkám já a trvalo mi to asi pět a půl dne. A já jsem si potom zcela logicky a aritmeticky vypočítal, kolik mi zbývá do natáčecího dne prvního a zjistil jsem, že se musím okamžitě vykašlat na italštinu a začít se učit ten scénář. Velo non potevo Un frutto così verde, così duro, e che una polpa così rossa, così dolce. Mě, vždycky naskakují jenom takové jako úryvky a po každý jsou to bohužel jiné úry, úryvky, a, ale... Potrei avere almeno l'onore di sapere con chi fui confuso.